tady jsou po levíci, po pravíci. Tady ty mladí, ty to ještě budou muset s dědou dlouho vydržet. Protože se nelíbí, a protože děda, pozor, pozor, děda taky může tady být do stovky. No, ale si dělám takovou malou písničku. Mě se jen tak lehce nezbavíte, doufám aspoň teda rádi. A tímto bych vám chtěl teda ještě jednou poděkovat, popřát vám taky všechno nejlepší, hodně zdraví a vypít se s váma na ty další roky, aby jsme se společně potkávali. Zdraví. Na zdraví. Tak na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví, Karličko, z Pislavce, na zdraví. Super. Ještě si jdu na spodní pirata. Karolince, taky na zdraví. Lidka Karla. Taky na zdraví. Na zdraví. Tak na zdraví. Na zdraví. Můžu, jo. Karličko, pospíchat? Pavlík, ty budu asi nebude, budu, no, určitě.